Zachovat dědictví předků jako svědectví o jejich šikovnosti, nápaditosti i zručnosti. To je hlavním smyslem soukromého muzea zemědělské techniky ve Velkém Újezdě na Přerovsku. V opraveném objektu bývalého kravína nabízí k prohlídce na 1200 exponátů. Za jeho vznikem stojí dva nadšenci, Jan Coufal, sběratel, restaurátor a průvodce v jedné osobě, a Milan Nasvetr, který poskytl prostory a finance. Díky nim mohou lidé obdivovat unikátní techniku, stroje i vybavení, jak se kdysi u nás hospodařilo a žilo, včetně řady zajímavostí. Třeba stroj, který dělal v zemi důlky na sázení brambor, experiment, který se prý moc neuchytil, nebo dvoupístový postřikovač, byl tažený koněm a jednoduše ho poháněl pohyb přenášený z kola pod vozku. K vidění je veškerá technika na sklizeň i zpracování obilí, včetně lisu na slámu nebo stroje na výrobu povřísel, kterými se svazovaly snopy. Vystaveny jsou traktory i různé typy motorů. Mezi unikáty se řadí Pernoltův spirálový triér na třídění směsi semen. Nahoru se nasypala a dole padalo, jak se říká, oddělené zrno od plev. Zastoupena jsou i související řemesla jako tesař, stolář nebo kovář. V části věnované saním jsou kromě různých typů i speciální lyžiny, připomínající dnešní snowboard. Nasazovali se na kola povozu, aby mohli projet sněhem. Menší stroje na obdělávání půdy mají ručky, pohonem bývala jen lidská síla. Nechybí ukázky tkaní, zpracování lnu nebo mléka, výroba másla nebo vývoj praní, jak pokročilo od doby obyčejné valchy po mechanické pračky, některým se lidově říkalo drhleny nebo kývačky. V domácnostech měli hospodyňky i takový vynález jako mechanický loupač jablek. Neobvyklých zajímavostí se dá ve Velkém Újezdu objevit celá řada. Kdo chce přijet, je třeba se dopředu domluvit přes muzejní webové stránky. Možností je i prohlídka s odborným komentářem. Dnešní soutěžní otázka zní, kolik exponátů je v Muzeu zemědělské techniky ve Velkém Újezdu. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 28. června. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.